Батарки. Батарки, ой. А волки? Trochu výhledu. Wow. V Bosně už bych hrál mešita, vole, jdeme chrápat, vole. Je nějaké chorvatské, vole, show mě, vole. Nějaká pičovina, vole. Tady Ripleyová. Z posádky na stornu. 28. srpna 2016. Kolik to kurva stálo? Z Kauflandu. Vynikající. Je prázdně, hovno to chladí, jo. Slivovice tam ještě je. No, jdu poslouchat zprávy.